ए महबूब दे देखने कारण aj fusy máš také. Dobré ráno, vám přeju, vy moje sluníčka, ej, nebylo teplý jak svině. Vítám vás tady u dalšího vlogu, další den, další já, nový začátek, novýho dne, chápete mě prostě, ne? Dneska bych se s váma rád pobavil o jednom takovém topiku, o který jste si spousta z vás psali, abych se o něm pobavil. Já jsem se tomu tak nějak vyhejbal z nějakého jakoby svého osobního přesvědčení, ale vzhledem k tomu, že dneska zase nevím klasicky, co se bude dít, tak jsem si, že by bylo dobrý to probrat, ale než se do toho pustím, jdu ze sebou něco províst, mám fakt úplně neskutečný vlasy, tady v pokoji mám tak 1 000 000 stupňů, hrozný vedro, obzvlášť přes noc, takže se jdu rychle osprchovat, něco se sebou udělat a pak se spolu pobavíme. Jsem tady, jsem umytej, jsem připravený. Od té doby, co jsem začal dělat tyhle ty denní vlogy, tak mi spousta z vás píše, že bych měl zase začít dělat reakce, že reakce byly lepší. Reakce tohle, reakce tamto. Hej, co jsem čekal, že se za to postavil celý YouTube, OK? Dneska teda tady pro vás mám takovou mini reakci, takový moje mini povídání, takže si myslím, že tady za to byste si, by jsem si já od vás, od srdíčka, mohl zasloužit nějaký 5 000 lajků, třeba jen tak jako trošičku. Jen tak jako trošičku, že brák Petr. Dneska bych se s váma rád pobavil o něčem, na co se mě spousta z vás ptá, co mi spousta z vás posílalo, abych řekl, co si o tom já sám tak nějak myslím. Původně jsem se tomu tak jako vyhejbal, protože já a Petr, v podstatě Hogi, o kterém se dneska bude bavit, prasátko naše malinký, spolu nikdy neměli nějaký problém. Vždycky jsme se k sobě navzájem chovali slušně a nikdy jsme se nějak jako extrémně nehrotili, nikdy jsme se jako nějak extrémně nehlásili. Už se o jiných lidech, na který točíme, nechci říct, nedá. Dá se říct, že v tuhle chvíli je to jeden z mála lidí, o kterých já tady budu mluvit, ale osobně mi nějak jako extrémně nevadí. Hodně lidí se teda ptalo, co si myslím o tom, že se Hogi vrátil zpátky na YouTube, co si myslím o tom jeho videu, co vydal prostě po 2 letech nebo po jak dlouhý době. Samotný video jsem zkouknul, dal jsem tomu šanci, podíval jsem se na to, ale pro mě je to plný takového jako až na sílu tlačeného dětského humoru. Je to takový, že když jsem se na to koukal, tak jsem měl takový vnitřní stahování toho cringe metru, který prostě chtěl odejít z mýho těla. Prostě vtipy, který stojí na tom, že umlátí mámu papučí, prostě nejsou nic pro mě, OK? Není to nic, co já bych scenil. Stejný jako vtípek, že tam leží v pozadí mrtvá máma a on toho žere toast. Hej, kolik mi je repiče? 8, aby mě tohle to bavilo. Takže pro mě ta tvorba není. Pro mě to není nic, co bych jako chtěl sledovat. Není to pro mě nic, co budu sledovat. Ale hádám, že je to něco jako ty Erikovi a Čeňkovi superhrdinové, že je to prostě family friendly, pro děcka příjemný na sledování. A neškodný hlavně, ok? No, neškodný, on jak to vezme, mlátí tam mámu papučí, děcka, nemlaťte mámy papučí. Ale to hlavní, o čem bych já se chtěl bavit, ne přímo to video, nebudu tady na něj reagovat, možná vám sem občas mrsknu nějaký klip, je to, proč já upřímně osobně si myslím, že se vrátil zpátky dělat tu hroznou postavu, která mu ničila život, ale a.k.a. Hogiho, je to jednoduchý. Já jsem prostě od doby, co skončil Hogi, neslyšel o týho slze, neslyšel jsem o něm. Jednou za často člověk zaslechne v rádiu a to je všechno. Znám 2 písničky, co jsem slyšel, nevím, jak se tý kapele daří teďkon. Jediný, co jsem postřel na Instagramu, když jsem se koukal na Instagram tady před tím videem, je to, že mu teda hodně klesly jako dosahy na Instači. A to je jedno, to není asi to, na co se dneska hraje. Je to, že 13.10. vydává album a hádám, že prostě potřebuje ty děcka, který mu bumpovali prostě lhůtu záruční na 17 milionů nebo kolik má, aby si koupili to CDčko nebo aspoň supportili to CDčko. Protože co já mám takový pocit, je, že lidi nezajímá Petr Lexa, lidi zajímal Hogi. To bylo i v případě jeho kapel, nebo jeho kapela, to není jeho kapela, on je tam jenom strčený kašpárek, co prostě zpívá a poskakuje. Ale furt je to nějakým způsobem umělec, takže hádám, že prostě chce zahnat zpátky nějakou popularitu, co měl, protože co člověku pomasíruje víc ego než velká sledovanost, hodně lajků a super komentáře. To je asi podle mě reálně jediný důvod, proč se tak nějak jako vrátil zpátky k tomu, co dělal. Nebo mu možná jenom chybělo dělat videa pro děti, jo? Je to možný, ale ne, to si úplně nemyslím, že by byl ten případ. Ale klidně se jako můžete vyjádřit vy dole v komentářích, co vy si myslíte o tom, že ten důvod, nebo co si vy myslíte, že je za důvod, že se rozhodl vrátit po 2 letech k něčemu, co tak hrozně nenáviděl. Prasátko naše malinký. To asi všechno, co k tomu můžu říct. Takový ty komenty typu, že to dělá pro prachy a takovýhle pičoviny, ty jsou podle mě úplně cestný, protože když jste upsaný prostě pod univerzlem, jestli pod nima furt co, já si myslím, že jo. Ty koncerty pomalu každý týden, co jsem koukal na Insta Stories ještě před rokem, třeba byl furt někde.
tak prachy nepotřebujete, jo. To video má 400 000 views. Kdyby se hodně dobře chytili reklamy u toho videa, tak je to 10 000 z toho vydělat a to je hovno, OK? Proti tomu, co dostanete od nějaký takovýhle společnosti. Takže vy mi napište dolů, co vy si myslíte, že je ten důvod. Můžete napsat jakýkoliv. I když si myslíte, že to je jenom pro prachy, klidně to tam napište. Já půjdu teďko na oběd, protože je jedna hodina a já jsem v podstatě snídal asi před třema. Měl jsem takový ty dobrý, koupil ty Lucky Charmy, co jsem říkal, že musím ochutnat, tak dobrota. Takže vás dneska vezmu sebou zase na jídlo. Vím, že spousta z vás to hrozně sere, že chodím na jídlo prostě ve videích, ale hej, to je můj život. Jídlo, spánek a energeťáky. To je to, co já prostě žiju. Dneska vás vezmu do restaurace, která se jmenuje U Homera. Jo, je to na Vinohradech. Z vás pražský ji možná znáte, s vámi můžete napsat do komentáře. Ale je tam kouzelný, že tam máte hlavní jídlo za kilo. Za stovku. V centru Prahy. Geniální. Už jsme skoro tam. Doufám, že berou karty. To je jediný, na co jsem se nepodíval, jestli berou karty. A doufám, že budou brát karty, jinak jsem v prdeli. Bližší bankomat je až tamhle někde nahoře. Fakt by se mi tam nechtělo jít. Fakt ne. Jsi vybral, dám si tatarák v létě, snad se neposeru. Možná poseru, ale tak. 7 z 10, ale za 120 korun si člověk podle mě jako nemůže moc vybírat. Obzvlášť u hovězího tataráku. Takže jsem se to nebylo tak děsný. A teď jdu domů, bereme vodopáda a jdeme na 100 důlky do nějakého, jak jsme ne, Central Park? Jo. Central Parku, protože tam snad se bude dát zase pustit, aby se trošku unavil a neotravoval. OK? Vyjdete se mnou a nemáte na výběr. Sbíráte někdo známky? Pište mi, jestli sbíráte známky. Mě zajímá, jestli reálně někdo jako sbírá známky. Že znám spoustu lidí, ale neznám nikoho, kdo by sbíral známky. Jdeme na výlet. Vodopád. Jdeme ven. Jo? Tak pojď. Pojď. Jo, to bude nám těšený, že jde na výlet. A nebo jen jdeš na veterinu, protože to opravdu na výlet. Jsi zase v kufru, viď? Jo. Bo patrně, prosím tě. Jsi zase v kufru, viď? No, šikovný kluk. Buď hodný, jo? Nejhorší nejezdím s vodopádem v autě je to, že on prostě v tom kufru sám nevydrží, že musím se je vzadu. A já nerad sedím vzadu a on mi furt volizuje ucho a takovýhle věci. Ale tak stejně ho mám rád, viď? Troubo. Vodopáde, ukaž se na kameru. Hodnej. Takže, dojeli jsme do cílové destinace. Vodopáde, co si o tom myslíš? Vodopád mě absolutně nevnímá v tuhle chvíli, ale jde do parku, takže snad bude spokojený. Já jsem hrozně unavený. Nevím z čeho, ale jsem byl utáhaně už. Spát půjdu. Vodopáde, pojď sem. No a běž. No, spokojený pes. Mám úplně vodítko přes rameno, jako správný pejskař. A je fajn, že on takhle, když někam vezmete, tak on je takový posera, že vám neuteče, jo? Že je na volno, ale bojí se jít kamkoliv sám, takže prostě nezdrhne. Takhle se prostě v centru jako moc neproběhne, viď? Takže jako někdo z vás mi psal, tam jsou ty rýgráče nahoře, a že tam ho můžu pustit, což je pravda, já ho tam můžu pustit, ale je tam tolik lidí, co tam třeba jako svačej, šukaj, venčej své psy, že by prostě otravoval a musel by se jim furt pobíhat. A to se mi fakt nechce, takže asi praktičtější prostě jako ho někam vyvíst. Teď debilku. Tak jsem se přepočítal, tu na lidi je i tady, ale je to takový příjemný, viď? Měl svých asi 5 minut volného propuštění ze zajetí, takže hej, asi spokojený. Až se dostanu někam, kde bude jako, jo, měl se zaptát, až bude někde mín lidí, tak ho zase vypustím. Já si myslím, že teď toho psa jako můžu pustit, abych nedostal pokutos. To zjistím, když tak dostanu 5 kilo pokutu, no, co se dá dělat. Tam probíhá voda versus vodopád. Já ho umí plavat. Ten pes umí plavat, to jsem třeba jako vůbec nevěděl. Co jsi to udělal, troubo? Hej, on umí plavat. Jste mi nemohli říct, že umí plavat? Protože prostě tam skočil do té vody. Já za to nemůžu, tam byly kachny. Bylo by řečeno, že s vodopádem jedem autobusem. To dělá pes, když vyleze z vody, tak já už jako pomalu couvám. Ty piču, jsem se malem rozbil. Nežer ty kameny, jsi měl granule doma. No to víš, že jo. Mě nebo stříkneš. Tamhle nějaký dětský závod na kole. A já jako nevím, jak moc dobrý nápad je tam jít se psem. Ale tak hej, uvidíme, co se stane. Třeba dostanu kolo, budu moc jezdit na kole. Že jste dali 5000 lajků, že budu muset natočit video, jak jedu na kole. Nechce se mi. Teď tady vodopád našel nějaký dvě štěňata jako kámoše. Nebo takhle, našel si jedno štěně jako kámoše. Pak přišel sourozenec z toho štěněte a už neměl ani jednoho kámoše. Tak jsme museli jít dál. Smutný život zlatýho retrievera. Sazičku, lajk pro vodopáda. Ale jak tam hlídkuje, ne? Že jak je posera, tak prostě čeká, až se tak jako doplížím zpátky. Pojď, troubo. Fail. Jsem tady ve starém bytě na Opatově. Nostalgie. Musíme uklízet, takže asi jako co víc vám budu říkat. Hromada bordelu.
Už jsem tak v 80% uklidu bordelu. Tohle je všechno špinavý jako bordel, tohle budu muset nějak pobalit, věšák, pičovinky. Odsypá to docela, pak tohle všechno budu muset zabalit, vyházet sračky, co nechci a vím, co si beru. To vám tady vezmu rovnou. To je můj krabice od Playbuttonu, protože z toho mám fakt radost. Už jedu pryč. Čus, Míro. Ahoj. Jedu jakože škr. Benzínka Lifestyle. Jdu si koupit něco dobrýho, protože se mám prasit a poslat takhle 9 večer energeťák. Dobrý den. Protože tady se na mě jako docela smějou. Takže hrozně moc jako dobro, který si mohl koupit. Ale asi budu zodpovědný a dám si nějakou vodu. Ale nevím jakou. Nevím jakou. Těžký rozhodování. Už je druhý den ráno, já jsem tady zrovna dostříhal vlog, já jsem nespal doma, takže jsem to musel stříhat až dneska, takže to vyjde o něco později, za to s vám omlouvám. To je pro tenhle ten vlog úplně všechno, pokud se vám líbil, budu rád za každý like, komentář a jestli tady jste nový na tom kanále, protože víc než 50% lidí, co sledují tohle video, u mě nemají odběr, tak k tomu odběru přihlašte, zapněte si ty notifikace, ten zvoneček, uděláte mi tím radost, plus vám nikdy neuteče nic z mýho nudného života, ok? To se vyplatí, to prostě chcete, ok? Já se s váma loučím, mějte se krásně. Neberte piko a škrpr čus!